koníků lidí na prostě. Co je zra koníků? Ve troubek nebo ne? Ve troubek je 77, tady je čtvrtý od toho. A odkaď on je? Tady odsaď. Jo. Až na desáté místo. Ne, už to já nevím. Druhý jízdu. Co jsi tu jednu vyhrál a z toho posledního jsi dostal 10. Jo. Zajímavý. No, jestli budu spát.